Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 19. června 2020 a my se zaměříme na video, které jsem objevila na serveru Levanetu, které je otitulkováno takto: Ken Jebsen o situaci v Německu, koronavirus, očkování, nadace Billa Gatese pro následování názorů. A video je sice v němčině, ale naštěstí je k němu v PDF-ku přeložen překlad do slovenštiny. Tak se teď do toho Německa podíváme. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme na to. Dobrý večer, rád bych toto video doporučil všem lidem, kteří mě neznají a kteří se jen náhodou dostali na tento kanál Ken FM a také těm, kteří toto video našli na jiném kanálu, protože chci výslovně vyzvat ke stažení tohoto videa a jeho šíření na různých platformách. Jmenuji se Ken Jebsen a jsem novinář na volné noze v Německu. Pracuji v této zemi více než 35 let s novinářským průkazem. Za to, že dělám to, co dělám, vděčím této zemi. Měl jsem relativně těžké dětství, ale existoval ústavní zákon, ve kterém článek 1 říkal: lidská důstojnost je nedotknutelná, tedy nezáviselo na penězích mých rodičů, zda budu navštěvovat dobrou školu, a proto jsem mohl vykonávat své povolání, ačkoliv v jiné zemi by to nebylo možné. Proto mnohé dlužím německému státu, především této knize ústavě. Tento základní zákon je ve velkém ohrožení. Důvodem je koronavirus. Chci na tomto místě poukázat na to, že to, co se v této zemi děje, je mimořádně nebezpečné pro tuto zemi a že čísla 33, 89 a 20... v závorce 1933 a 1989 a 2020, tedy zřejmě má na mysli, mohou být zmíněna v jedné větě. To, co se odehrává přímo tady před našima očima, je skandál a katastrofa, kdy těm, kteří to zosnovali, v jejich jednání nezabráníme, nebo ne kdy, ale když, pokud. Těm, kteří to zosnovali, v jejich jednání nezabráníme. Zda můžete navštívit vaše děti, pokud i teď tráví čas třeba na malorce. Zda vaše děti mohou chodit do školy, zda můžete vykonávat svou práci, zda se můžete přiblížit ve veřejném prostoru ke druhému člověku blíže než na 150 cm, zda máte nosit roušku nebo ne, zda je tato země stále uzavřená v lockdown režimu nebo ne, zda můžete letět na dovolenou, ano nebo ne, zda můžete jít na dovolenou, ačkoliv třeba autem do Rakouska, ano nebo ne, to všechno neurčujete vy, kteří jste volili vládu, to neurčujete vy, kteří financujete tuto vládu svými daněmi, ne, to v současnosti určují Bill a Melinda Gates, takzvaná Gatesova nadace. Tito dva lidé se hekli přes WHO, čili přes Světovou zdravotnickou organizaci, do světových demokracií a v současnosti určují to, co má být považováno za normální. To je nová normálnost, kterou prožíváte, že musíte chodit v roušce, že nikomu na tom nezáleží, co si o tom myslíte, že musíte žít v době, kdy vláda je v nouzovém režimu, to všechno je výsledkem práce Billa a Melindy Gatesových. Co je to za lidi? Tito lidé patří k americké elitě. Jak o tom mluví kniha, kterou držím a která pochází z 50. let. Jsou to lidé, kteří přišli k příliš velkým penězům tak, že se
vyhýbali placení daní. Ano, to jsou daňové úniky, to nejsou prací vydělané peníze. Je to samozřejmě vyhýbání se daňovým povinnostem a tito si ve své iluzi, téměř náboženské iluzi, myslí, že mohou svět vylepšit. Koupili si Světovou zdravotnickou organizaci, protože nadace Billa a Melindy Gatesových financuje Světovou zdravotnickou organizaci z více než 80% a v ní neúprosně určuje, co je zdraví a jak má být definováno. A oba, pán a paní Gatesovi, mají pro očkování vytvořenou jednu bajku. Oni věří, že celý svět musí být zdravější tak, že bude muset být očkovaný, a proto si koupili Světovou zdravotnickou organizaci. Oni ale koupili i Gavi Alianci, to je Global Alliance for Vaccines and Immunization, čili Globální aliance pro vakcinaci a imunitu. Platí tam 75%. Spolu s naší federální vládou si koupili a financují pana Drostena, což je virolog. Také spolufinancují Institut Roberta Kocha. Koupili si i média. Média nebo médium, které se nazývá Der Spiegel, dali 2,5 milionu eur. S 300 tisíci eury financovali periodikum Die Zeit, 20 milionů platí Univerzitu Johna Hopkinse. To znamená, že určují veřejné mínění především vzhledem na otázky, kolik očkování člověk potřebuje a odkud má toto očkování pocházet. Je to nabídka nebo povinnost? A musíte si to představit. Nejen Evropa, Asie, ale celý svět je v hledáčku Gatesů. Bill Gates řekl nedávno v hlavním zpravodajství, my, jako on, mluví tak o sobě my, my se můžeme jen tehdy vrátit k normálu, když celý svět, čili 7 miliard lidí, bude očkováno. A já se ptám těch tam venku. Zvolili jste si Billa Gatese? Ne, vy jste ho nezvolili za šéfa financí Světové zdravotnické organizace. Mimochodem, tam neexistuje žádná možnost pracovat demokraticky. Ten, kdo tam dá nejvíc peněz, ten rozhoduje. Vy se tohoto člověka ani demokraticky nezbavíte. Můžete se ho zbavit jen tak, že podpoříte vládu. A naše vláda dělá něco, o čem mohu říci, že je to na nejvýš korupční. Ano, tito vládní činitelé mají okolo sebe jen lidi, kteří jsou na výplatní listině Gatese. Takže jim kvazi radí lidé, jakoby radí lidé, o kterých můžeme říct, že jsou neuvěřitelně neobjektivní, zaujatí. A tak musíme rozumět i slovům našeho ministerstva zdravotnictví, pardon, slovům našeho ministra zdravotnictví. V tomto smyslu musíme chápat i slova Angely Merklové, tak musíme chápat i pana Drostena, tak musíme chápat i pana Bítra. Nejprve se podívejme, co se momentálně děje. Minulou sobotu jsem byl v Berlíně na demonstraci za ústavu na náměstí Rozy Luxemburgové. Minulou sobotu, tím myslí vlastně před minulou sobotu, protože tady ten článek byl vystaven 11. června, takže vznikl ještě předtím, respektive článek, to video. Byl jsem tam svědkem toho, jak moji přátelé byli zatčeni. Lidé byli v Německu v roce 2020 zatčeni, neboť ústavu nosili veřejně u sebe. Policie, a existují videozáznamy,
Tady také na tomto kanále je možné vidět. Policie vyzvala lidi, ženy, muže, všechny, aby odložili ústavu, neboť ústava je, cituji, nepovolené politické vyjádření. Ještě jednou, kdo tento základní zákon nosí veřejně v Merkelově Německu na demonstraci, bude policií zlikvidován. To je Německo Merkelové. To všechno kvůli koronaviru a všechno proto, protože Bill a Melinda Gatesovi si to přejí. Bill a Melinda Gatesovi, manželský pár, má mezi tím větší moc než Roosevelt, Churchill, Stalin a Hitler svého času dohromady. Tehdy nás nebylo 7 miliard lidí, ale i tito čtyři lidé si museli dělit moc na planetě. Teď je to tak, že je to manželský pár, který diktuje celému světu, jak má žít. A teď můžeme polemizovat o koroně, jak chceme, ale v demokracii by se mělo diskutovat. Diskutuje se o tom ale naopak. Manželský pár Gates se skrze SZO, Světovou zdravotnickou organizaci, zmocnil i německé demokracie. A existuje celkem jednoznačně spolupachatel a tím je naše vláda. To je důvod, proč naše vláda, hlavně Angela Merkelová, dělá všechno nepřehledně za zavřenými dveřmi. Už se rozhodlo a existuje jeden dokument i o financování, který potom přejde ke schválení do parlamentu, do Bundestagu. Nepublikuje se ve velkém, protože je to tak důležité, že se nás to nemá týkat. Takže existuje jeden dokument, podle kterého by se měl změnit zákon o imunitě. Takže se změní zákon, který určuje, jak dlouho by se měly testovat léky, dokud se neuvedou na německý trh. A teď, jaký je zhruba plán? Abych to shrnul, jde o to, že očkovací povinnost je zavedená za zavřenými dveřmi. A vypadá to následovně. Můžete dělat nadále všechno, co chcete dělat pod podmínkou, že budete očkováni, a sice vakcínami, které poskytne nadace Melindy a Billa Gatesových. A pokud se tím nenecháte proočkovat, potom vám bude odepřeno mnoho základních práv. Musím to zopakovat, aby vám to tam venku bylo jasné, neboť většině tam venku to jasné není, protože klasická propagandistická média jako GES, v závorce zpoplatněná státní média nebo koncernová média o tom nemluví. Takže je to fakticky skrze novelu tohoto zákona, že se zavede očkovací povinnost fakticky přes nebo za zavřenými dveřmi. Protože pokud se nenecháte očkovat těmito vakcínami, které nebyly dostatečně dlouho testované, neboť to bylo všechno zrychlené, potom nebudete moci vykonávat mnohá povolání, například povolání, při kterých dochází ke styku s lidmi. To bude také předepsáno, že pokud nebudete mít u sebe očkovací průkaz, který v budoucnosti budete muset nosit sebou, pokud jste nevyplnili formulář, že máte nejnovější očkování proti COVID-19 nebo také COVID-20, COVID-21, to je jako bezedný sud, že nesmíte vstoupit do mnoha zemí, a to všechno určí Bill a Melinda Gates. Existuje dnes 4. května 2020 takzvaná dárcovská výzva a ta skutečně vyráží dech. Angela Merkelová ji má zveřejněnou na své vlastní stránce. To znamená, německá kancléřka
nebo tedy na té stránce bundeskanzlerin.de. Ona ji tam inzerovala. Jde o to, že Bill a Melinda Gatesovi přes Angelu Merkelovou nás, kteří jsme kvůli lockdownu vážně poškozeni a mnozí z vás jsou na mizině, ona nás žádá, abychom vyplnili mezeru ve financování. Chybí 8 miliard potřebných k tomu, aby se vyvinula vakcína od Billa a Melindy Gatesových a jejich nadace, kterou se potom musíme nechat proočkovat. Představte si to, jeden z nejbohatších lidí na světě, Bill Gates, žádá prostřednictvím úřadu kancléře prostředky od nás, které poslali do lockdownu, kteří nevíme, zda vyžijeme, abychom prosím darovali peníze na to, aby mohli vyvinout léky, které potom si budeme muset vzít, zatímco se paralelně řekne, že testovací fáze se zkrátí. Znám lidi, kteří se nechali kdysi očkovat proti prasečí chřipce vakcínou, kterou zakoupila spolková vláda. Oni dali očkovat své děti a tyto děti jsou dnes postižené, buď mají epilepsii, nebo se u nich projevily jiné vedlejší účinky a jsou částečně postižené a tam je teď napsáno malými písmeny, že za postižení odpovídá stát. Očkovací látky, které bychom měli koupit na výrobu, kterých máme darovat peníze, aby nejbohatší člověk, respektive druhý nejbohatší člověk na světě, pro nás mohl vyvinout očkovací látky bez toho, aby jsme ho o to žádali. Tyto dary půjdou samozřejmě i společnostem, ve kterých má podíl a na kterých spolu s nimi vydělá. To celé bude deklarované jako nesobecké. Je to však okleštění demokracie. A s čím to souvisí? Souvisí to s tím, že my dovolíme v tomto systému, v kapitalismu, nediskutujme teď o slově kapitalismus, že jednotlivec se stane tak neuvěřitelně bohatým, že si může koupit všechno. A tohoto systému se dá zbavit jen tak, že se bohatství omezí. Kdyby měli Bill a Melinda Gates k dispozici jen 50 milionů nebo 500 milionů, nebylo by to možné, ale protože mají miliardy, mohou nakupovat kdekoliv, dokonce se mohou zmocnit Světové zdravotnické organizace, dokonce se mohou zmocnit této vlády, rakouské vlády, italské vlády. Mohou nakupovat kdekoliv na světě a prosadit svou vlastní vůli, svou osobní představu, jak má být vytvořen svět, a sice proti nám všem. Já k tomu jenom podotknu, že Bill a Melinda jsou jenom loutky, kterým bylo umožněno toto dělat a že kopou za americké státní elity, že v Americe už se proti nim zdvihá vlna odporu před časem. Byla vytvořena petice, která velice rychle nabrala požadovaný počet podpisů a lidé požadují, aby Gatesovi byli vyšetřováni. No a my všichni doufáme a čekáme na tento okamžik jako na smilování, že jakmile budou americké státní elity poraženy, nebo jakmile bude omezen jejich vliv, což se stále děje, stále postupně to probíhá, takže potom dojde i na tyto darebáky a pak také na darebáky ještě větší, a to jsou například Obamovi, nebo tedy prezident, bývalý prezident Barack Obama a také a především Clintonovi. Pokračujeme v článku. Bill a Melinda Gatesovi mají větší slovo v této zemi než jejich 83 milionů občanů. Avšak jen do té doby, dokud to těch 83 milionů občanů bude trpět. A tady přicházíme k trojskému koni, ke zdraví. Kdyby bohatým lidem na této planetě opravdu šlo o zdraví, potom by se starali o to, aby se přerozdělila nadprodukce potravin tak,
aby hlady neumíralo jedno dítě každých 5 sekund. To ale oni vůbec nedělají. A má to příčinu. Bill a Melinda Gatesovi už v roce 2010 řekli, že tady na této planetě máme problém, a sice, že tato planeta trpí nadměrným počtem obyvatel. Teď se o tom může diskutovat, můžeme říct, dobře, je nás v této chvíli 7 až 8 miliard, celkem přesně to neví nikdo, ale kdyby nás bylo ještě jednou 8 miliard, mohlo by se stát, že tato planeta skolabuje. Takže o tom musíme diskutovat a dojít k tomu, že zredukujeme obyvatelstvo, aby nás bylo méně. Číňané to zkusili s jedním dítětem, od toho ale potom upustili. Ale to je téma k diskuzi, kterou bychom měli na této planetě vést. Diskuze se ale nevede. Naopak Bill a Melinda Gatesovi už přemýšlejí, zda se dá počet lidí plynule redukovat pomocí vakcín, ke kterým bude přidaná i sterilizační látka, takže lidé nebudou už moci počít žádné děti. A teď dobře se držte, už to bylo vyzkoušeno, avšak na lidech, kteří o tom nic nevěděli. Bylo to vyzkoušeno v Africe. Ne, bylo to, ale byli to Bill a Melinda Gates, kteří to testovali v Africe i v Indii. V mnoha zemích proto nadace Billa a Melindy Gatesových už není vítaná. Testovali to na bezbraných lidech. Vyskytlo se tam mnoho poškození kvůli očkování. Byly to tisíce lidí. To jsou pokusy na lidech. A také s myšlenkou, s vědeckou myšlenkou, že chceme pomoci světu, jdeme úplně nesprávným směrem, protože se lidí neptali. Gatesovi to určitě nebudou zkoušet na sobě. A to mi velmi připomíná dobu před 100 nebo 120 lety, kdy byl velmi silný trend eutanázie i na této zeměkouli. Byly snahy zbavit se života, který byl postižený. Člověk ho potom relativně rychle popíše jako bezcenný. I zatím to stojí myšlenka záchrany lidí. Kde to skončilo? Skončilo to v Osvětimi. A před touto situací stojíme dnes, že jeden manželský pár a nějací majitelé peněz přemýšlejí o tom, jak musí být sformováno budoucí lidstvo, aby pasovalo do jejich konceptu, a my jim stojíme v cestě, jakoby. Proto se zmocňují naší vlády nebo jiných vlád, zmocňují se jich násilím. A zajímavé je, že naše ministerstvo zdravotnictví je vedené panem Špánem, bankovním úředníkem. A teď musel tento bankéř a paní Merklová přiznat, že se při počtu infikovaných na COVID-19 přepočítali. Tento člověk nejen, že není lékař, ale neumí ani počítat, protože se přepočítali při počtu infikovaných o třetinu. Představte si tedy, že jako bankovní úředník je tento muž absolutní nula, protože se přepočítal o třetinu. Proto mohu na tomto místě jen říci, máme štěstí, že se v případě COVID-19 jedná o relativně neškodnou chřipku, která není tak zlá, jak se vždy říkalo, že je to spíš trojský kůň, protože kdybychom opravdu měli co dočinění s morem nebo vzteklinou, potom bychom byli u těchto lidí na špatné adrese. A chtěl bych poukázat na to všem, kteří to nevědí, protože tato vláda to nedává na bubon, no tak nedává to na vědení, nedává to na vědomí, ale asi se to německy řekne, že to nedává na buben, ale ten překlad je opravdu velice, velice, jak to říct, Je to otrocký, přesný překlad toho, co ten pán říkal.
Pokračujeme. V roce 2012 vláda už diskutovala o nouzovém plánu. Co by se dělo, kdyby došlo k pandemii? O tom jsem vás informovala, měli jsme na to tehdy celé video. Hovořil o tom doktor Walter Veit. Takže v roce 2012 vláda už diskutovala o nouzovém plánu, co by se dělo, kdyby došlo k pandemii. To znamená, že měli léta čas na to, aby se připravili, a navzdory tomu máme tento typ řízení, takže lockdown s neobsazenými místy na klinikách, musíme nosit masky, o kterých každý normální lékař tvrdí, že jsou škodlivé, že každý federální stát si dělá, co chce, že to všechno není synchronizováno a že nikdo neví, jak z toho ven. To znamená, že i s tímto dlouhým rozběhem tato vláda, Merkelová vláda, narazila na zeď. Tato žena je úplně neschopná a teď přicházíme k velmi důležitému bodu. V Německu máme stále na stále větším počtu míst menší demonstrace. V Berlíně nejsou tak velké, nevím proč. Asi protože Berlín je hodně multikulturní a takový poslušný zřejmě, tedy co se týká Němců alespoň. Lidé možná mají něco na práci, nebo to je příliš, nebo tu je příliš mnoho příjemců podpory v nezaměstnanosti, kteří nevědí, tedy ti lidé, kteří tu podporu pobírají, nevědí, kde jim hlava stojí, nebo kteří nechtějí cestovat veřejnou dopravou, protože by se nakazili, nevíme. Ale jsou i jiná města, kde je na ulici více lidí. A teď chci vysloveně pochválit Stuttgart. Podíval jsem se na to ve Stuttgartu. Obyvatelé Stuttgartu vědí, že spolková vláda lže, až se práší. Ale i občan bývalé Německé demokratické republiky ví, že spolková vláda lže, až se práší. Nikdo nemá záměr postavit zeď, avšak západní vlády úplně stejně klamou. Naše kancléřka Angela Merkelová je jedna notoricky známá lhářka, která nás oklamala v době bankové krize. Klamala tím, že zachránila banky a potom vyplenila náš stát. Klamala v době uprchlické krize s heslem "My to zvládneme" a přitom porušila ústavu, což potvrdila i parlamentní vědecká komise v Bundestagu, a teď porušuje zákon opět. Jednoduše tento zákon odloží a tvrdí, že v současnosti to není možné. A cituji, to je úplně převzaté od Billa a Melindy Gatesových, že tento svět, náš svět, může přejít do normálnosti jen tehdy, když bude nalezena vakcína proti COVID-19, ale potom samozřejmě budeme mít COVID-20 a potom COVID-21 a tak dále. Jinými slovy, dva lidé a za nimi stojící farmaceutický průmysl nám diktuje, co teď budeme dělat každý rok, co si budeme muset nechat píchat do žíly se všemi vedlejšími účinky, neboť léky nebudou moci být tak rychle dostatečně otestovány a k tomu přijdou nové nemoci. Je to celé obchodní model, za kterým stojí digitální identita. Mnozí z vás o tom asi neslyšeli. Nazývá se to zkrátka ID 2020. Jde o to, že každý má právo na digitální totožnost. Když cestujete po světě, můžete také říci, že se motáte po světě. Mohou vás identifikovat na každé hranici, zda jste ve skutečnosti ten, za koho se vydáváte. K tomu potřebujete digitální identitu, která bude uložená přesně v cloudu, stejně jako očkovací průkaz, který budete muset mít. Jen pokud to všechno budete mít, každé očkování, budete smět cestovat z bodu A do bodu B. Tyto údaje, údajně o pohybu, znamenají úplnou kontrolu. Jak platíte, kam jedete, s kým telefonujete, to všechno se ukládá v cloudu soukromými společnostmi.
A mohu vám říct jednu věc. Jedna tato společnost bude patřit Billovi a Melindě Gatesovým. To je úplně jasné. To znamená, že kráčíme obrovskými kroky do digitální diktatury a proto bych chtěl na tomto místě vyzvat německé obyvatelstvo, aby se proti tomu postavilo. Vzpomeňte si na článek 20 základního zákona, tedy ústavy. Můžete ji získat zadarmo na úřadě, protože tam je napsáno v článku 20, že máte právo na odpor. To nám tam naši otcové nevložili zbytečně, protože věděli, že demokracie má problém. Mohou se jí demokratickými prostředky totiž zmocnit. V tomto případě se jí však nikdo demokraticky nezmocnil, protože Bill a Melinda Gatesovi mají podchycenou vládu, nikoho se neptali a ani vás se nezeptají. Pokud se s tím nechcete smířit, že vám nadiktují, že zítra budete očkováni vy a vaše děti látkami, které vedou k Billovi a Melindě Gatesovým a jejich penězům, a že za projevy nežádoucích vedlejších účinků zaplatí stát a doplatí na to zdraví vašich dětí, potom je čas, abyste šli protestovat proti této vládě a vymetli ji. A teď přichází rozhodující bod, proč nahrávám toto video. Jsem velmi trpělivý člověk a mnozí říkali, dobře, možná se můžeme vrátit do normálu, kdy všechno bude opět jako předtím, kdy lockdown bude zrušený a tehdy budeme o tom diskutovat. Chci říct, že toto tvrzení mi nestačí. Tato vláda od svého nástupu dělá samé chyby. Je tak zkorumpovaná, že neumí získat zpátky ani letiště. Zprivatizovala železnici, zprivatizovala zdravotní systém, zachránila ty nesprávné banky a teď nutí celý svět spolu s Billem a Melindou Gatesovými dát si píchnout cokoliv do žíly a přitom se zkracuje doba, po kterou mají být léky testovány. To znamená, že jsme králíky, jsme jejich potkani, jsme gigantická laboratoř a že to s námi myslí Bill a Melinda Gates a Angela Merkelová dobře, je mi jedno, čím je Angela Merkelová vydíraná, možná jejími závazky nebo svazky z NDR, ale já se s tím nesmířím. Ani vy byste se neměli smířit, neměli byste to dopřát svým dětem, protože oni ničí životy vašich dětí. Bill a Melinda Gates určují, co máte dětem nechat píchnout do žil. Dělají z vašich dětí pokusné králíky. Tady by měla končit vaše trpělivost. Chtěl bych říct úředníkům, článek 20 platí i pro vás. Nemusíte prosazovat to, co je nezákonné. Pokud zákonodárci při tvoření zákonů porušují zákon, potom taková vláda už není legitimní. Když to ale i tak prosadí, potom nejsou legitimní. V podstatě stojí na straně bezpráví a začnou jistý druh občanské války, jakoby začnou, tady je kvazi, začnou, no. Chci státním zaměstnancům říci, kolik jich je, jsou dobře zorganizovaní a na druhé straně stojí 83 milionů občanů a řekl bych, jaké jsou pocity na ulicích, máme toho plné zuby. Můžete se podívat 30 let zpátky do historie, byli tam také lidoví policajti, kteří zhora dostali možná i nařízení, střílejte do lidí, ale postupujte nebo postupujte s tanky, ale neudělali to a proto dnes žijeme ve sjednoceném Německu, kde nepadl výstřel, protože tito policisté to neudělali. Pokud jste se z toho nepoučili a myslíte si dobře, upřednostním Angelu Merkelovou, pochází z NDR a nikdy tam nebyla opozice, potom je mi líto, že nepatříte k nám. To je moje výzva zbytku obyvatelstva, abyste šli do ulic jako ve Stuttgartu.
Tisíce lidí, pojďte do ulic. V odstupu 1,5 metru a ať je slyšet váš hlas. Nestačí, že tato vláda bude smetená. Potřebujeme vyšetřovací výbor na koronu, protože to, co se tu děje, že Bill a Melinda Gates si koupili Světovou zdravotnickou organizaci a rozvrátili naše úřady, infiltrovali se do Charité, do institutu Roberta Kocha, pronikli do periodik Der Spiegel, Die Zeit. To je spolek zločinců, kteří patří před soud a proto tito politici patří před soud. Na Bill a Melindu Gates by měl být vydán mezinárodní zatykač, jejich peníze by měly být zkonfiskovány. Oni nevědí, co už se svým bohatstvím dělat. Oni tato slova neradi slyší. Možná se vylekají a možná dají od Německa ruce pryč. Tito lidé by měli být vyvlastněni a naši politici, kteří na to kývli a chtějí přikyvovat do 15. května, že takový je zákon, tito lidé patří podle mě před vyšetřovací výbor. Pokud bude prokázána vina a ta je prokazatelná, potom patří tito lidé na 4 roky do vězení. A tak to pokračuje dál, tato výzva ještě asi tak 1/4 hodiny nejméně, tak dál už to číst nebudeme, ale situace je opravdu vážná. Přičemž, jak jinak, my se zde o tom, co se děje v Německu, prakticky nic relevantního nedozvíme. Když už jsme na Levanetu, tak se podíváme na velmi krátké, ale o to přesnější a hodnotnější postřehy k autonomní zóně Capitol Hill v Seattlu. Článek má titulek Pár postřehů k autonomní zóně Capitol Hill v Seattlu a je ze 14. června. Tak nám založili autonomní zónu, paní Millerová, kde neplatí zákony státu, ale zákony místní moci. Místo policie vlastní hlídky se samopaly, které řídí nějaký místní rapper. Protestující prý mají na srdci jen to nejlepší, více demokracie, více ekonomické rovnosti, více místní samosprávy. Za všechno dobré proti všemu zlému. Trump vzkázal, že buď si v Seattlu udělá pořádek místní guvernér, nebo to udělá Trump za pomoci národní gardy nebo armády. Demokratická média, v uvozovkách média fandící neokonům a demokratické straně Clintonové a spol, se o autonomní zóně vyjadřují měkce a podporují ji. Nazývají ji zajímavým experimentem. Média pod kontrolou protrumpovských sil volají po silovém řešení. Z hlediska státního řízení je situace jednoduchá. Stát, který postoupí svým územím, který nechá vyrůstat různé autonomní oblasti v uvozovkách mimo svou kontrolu a nezasáhne proti nim, už de facto neexistuje. To neokoni nebo také americké státní elity vědí a proto v uvozovkách autonomní zónu podporují. Situace je těhotná občanskou válkou a anarchií, což je přesně to, o co neokonům jde. A občanská válka, to jsou miliony mrtvých a anarchie. Takoví jsou ti demokraté lidumilové, přičemž za A. nemohou tyto důsledky neznat a nechápat souvislosti. Za B. žádná v uvozovkách autonomní zóna by nikdy nevznikla bez podpory místní moci. Otázka by se řešila silově během pár hodin a nikdo by ani nepípl. V USA obecně v uvozovkách odstřelit někoho, kdo nerespektuje pokyny policie, je běžná věc a stačilo by pár exemplárních zásahů, aby celá situace jednoduše zmizela.
A na závěr jedna velmi dobrá zpráva. Dnes vyšel článek od Vladimíra Vladimíroviče Putina o druhé světové válce, především o jejím začátku, ale nejen. Tento článek je velmi fundovaný, je také velmi dlouhý a my ho pro vás připravíme na příští týden, patrně hned na pondělí. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a celý víkend. Naschledanou.